Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o strojvůdci tělem i duší se skvělým Jaroslavem Marvanem. Příběh mladíka, který se musí rozhodnout mezi láskou a rozumem. Nebo dramatické vyšetřování dávné vraždy. Železný dědek, Kebisom mal děvča nebo Výstřely v Mariánských lázních. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.